Ve Velké Praze není vůbec ojedinělá situace, kdy jeden název odkazuje na dvě úplně odlišná místa, jako třeba Vackov, bytová čtvrť a zastávka na Žižkově, poblíž Konečné Habrová. Ta se jmenuje podle podnikatele Josefa Vacka, ale jelikož bylo významných Vacků víc, nezávisle na tom vznikla i Vackova ve Stodulkách. Jméno zdejší ulice a zastávky má tedy odkazovat na Karla Vacka, hudebního skladatele. A ač může působit umístění zastávky nevýznamně, najde se dost cestujících, kteří ocení. Nejprve ale to umístění. Východním směrem z křižovatky mezi nástupišti se prakticky hned zaboříme do hlubin sídliště Lužiny. To stojí trochu nečekaně u metra Luka a jak z toho vyplývá, stanice je od zastávky Vackova vzdálená asi 500 metrů. Na opačné straně hlavní silnice z nástupiště se zase rozkládá sídliště Stodulky, které má v obdobném dosahu metro Stodulky. Od autobusové zastávky položené mezi dvěma stanicemi metra bych tedy čekal zanedbatelné využití. Opak bude asi způsobený trasou linky 142, která jediná tady jezdí. Akorát, že přes Stodulky pokračuje středně zajímavou trasou na sídliště Řepy a Ruzini a přes Luku do poměrně nezajímavých zastávek nad Malou Ohradou a Nové Butovice. Takže to prostě vypadá, že jsou cestující líní a jezdí autobusem jen jednu zastávku na metro. Vrátíme se ještě zpět k zastávce a všimneme si, že dvě zmiňovaná sídliště spojuje kromě přechodu u zastávky i nedaleký most. Z něj dobře vidíme, že je celá silnice o dost širší, než by si dva pruhy zasloužily, a přesto se její velká část využívá pouze jako krajnice. Výhodu, že nebylo zastávce nutné budovat záliv, samozřejmě nepopírám. Ale protože jsme pořád ve městě a ani nestojíme na hlavní Stodulecké tepně, stále zde platí obvyklá maximální rychlost, zatížení není vysoké, a tak snaha o odhlučnění silnice za travněnými svahy může přijít návštěvníkovi lehce zbytečná. Berme to však jako designový prvek panelového sídliště a přidejme zajímavé betonové sluneční hodiny nad mostem, které drsný pocit ze sídliště doplňují. I díky ní nemůžu dát autobusové zastávce Vackova a jejímu Stoduleckému okolí méně než 56%.